Fortnite se nespustí. Nedostatek videopaměti. Jak opravit chybu, pokud po aktualizaci na počítači nelze spustit hru Fortnite. A dojde k chybě. Nedostatek videopaměti. Musíte provést následující. Stiskněte kombinaci kláves Windows plus R. Zadejte příkaz, jak je znázorněno na obrazovce. Local update. uvnitř symbolu procenta. Poté přejděte na Fortnite Game, SAVET, Config, Windows Client. Nyní musíme přejmenovat soubor Game User Settings. Například k jeho jménu přidejte číslo 2. Tím je nastavení dokončeno. Nyní můžeme začít hru.